tedy aby netříštil potenciálně voliče jiných stran, se kterými on sympatizuje. A to je taková zpráva, která už stojí za komentář. Mikuláš Mynář je bez pochyby velmi výrazná osobnost. Jo. Vemte si, že ty demonstrace na Letné, na Staroměstském náměstí a tak, ty měly statisícovou účast. Dohromady se jich účastnilo miliony lidí. V krajských městech byly demonstrace a tak. To byly demonstrace proti Babišovi. Proti změnám, které dělal na ministerstvu spravedlnosti. To bylo v době, kdy nastupovala Marie Benešová na místo ministryně spravedlnosti. A Mikuláš Mynář říkal, že je velké riziko mít tam tuto dámu, protože ta bude chtít zamést to vyšetřování Čapího hnízda, tedy kauzy premiéra Čapí hnízdo pod stůl nebo pod koberec. To se tak úplně nepotvrdilo, nicméně ten vzdor lidí vůči Babišovi byl jako ohromný. Jo. To byly ohromující statisícové demonstrace. Mikuláš Mynář se možná nechal trochu unést tím, že to, že moderoval ty demonstrace a uváděl a promlouval k lidem, je natolik významné a natolik ty lidi uchvátilo, že budou ochotni změnit svoji politickou preferenci a volit tedy stranu, kterou on založil. A to se ukázalo jako mylné. Ty lidi tam přišli protestovat proti Andreji Babišovi a ne hledat novou politickou stranu, kterou by mohli volit. Můj názor je, že to vzdal moc brzo, jo. Že pokud chtěl setrvat, vytrvat, tak se měl možná více snažit mluvit v médiích, více se snažit přesvědčit ještě nepřesvědčené, protože mnoho politiků dělá tu chybu, že mluví na sociálních sítích těm, kteří už je mají rádi. To je fajn, protože víceméně vás nikdo nekritizuje, nikdo se do vás nenaváží, ale nikoho nového nezískáte. A Mikuláš Mynář možná tohleto podcenil, a tak samozřejmě také COVID, který nesvědčí nějakým shromážděním na náměstích nebo nějakým akcím na ulicích, které by mohly přilákat nějaké příznivce. No tak možná to vzdali moc brzo. On tam do toho Lidé pro, s ním šel i David Ondráčka, tedy bývalý šéf Transparency International, no uvidíme. A kdo to ještě vzdal brzo? Já jsem to tady zmínil, Václav Klaus mladší. On odešel z pozice šéfa Trikolory, politického hnutí, které založil. Odešel tak jako zvláštně. Jo. Předevčírem napsal na Facebook poměrně obsáhlý status. Já jsem si ho četl, ve kterém, jak si řekl, že odchází z veřejného života. A ten status byl hrozně ublížený. Takový ublížený, takový, jako kdyby se Václav Klaus cítil nedoceněný. Já nevím, jestli to byl momentální nával emocí, nějaké zklamání nebo hádka s nějakým kolegou, nebo možná hádka s tatínkem Václavem Klausem, myslím prezidentem Václavem Klausem, to nevím. Podle mého soudu to taky vzdal příliš brzo, ale je to jeho rozhodnutí. A mimochodem Václav Klaus starší, tedy prezident Václav Klaus, řekl, že se vzdal svého zakladatelství příliš brzo. Mimochodem zakladatel ODS, Václav Klaus starší, tohle udělal také, odešel z ODS a nechce s ním mít nic společného, byť ji zakládal. A Václav Klaus mladší udělal něco podobného, akorát Václavu Klausi staršímu to trvalo, Klausovi staršímu to trvalo 20 let a Václavu Klausovi mladšímu to trvalo jeden rok. Takhle, zlí jazykové tvrdí, že skutečně Václav Klaus, tedy syn, se pohádal s otcem o směřování Trikolory a zlí jazykové tvrdí, že skutečně není vyloučené, že kormidla se ujme Václav Klaus starší, takřka v 80 letech. No jak jsem říkal včera, ani jeden z nich netrpí nedostatkem energie, takže nějaké ty řeči o vyhoření a únavě u těchto dvou, tomu bych nevěřil. A pojďme chvilku pokračovat v úvahách a komentářích nad politickými preferencemi. Jo. Ty teď vychází jedna po druhé a všechny potvrzují trend. Jo. Oslabování hnutí ANO a posilování Pirátů a Starostů. To jsme si komentovali mockrát. Jo. A já teď jako se zdržím toho, že budu říkat ano, je to přestřelené a Andrej Babiš na podzim, až bude
ta hlavní vlna očkování za námi a lidé se uklidní a přestanou se tolik bát a naše životy se pomalu vrátí do kolejí, na které jsme byli zvyklé, tedy budou otevřené obchody, restaurace a tak dále, tak trochu zapomenou na to špatné, co se stalo, zapomenou na ty chyby a není vyloučeno, že posílí. To teď nechme stranou. Já bych se chtěl podívat na relativně nevýznamné číslo. 5,5% jako ostatní. To uvádí agentura Kantar v březnu. A o těch 5,5% de facto se musí servat všechny nově vznikající strany. Jo. Že by nějaká z nich masivně oslovila stávající politické strany, to zatím opravdu nevypadá. Na Slovensku se to mnoha politickým formacím povedlo. Třeba formaci, kterou založil současný premiér Matovič, nebo formaci, kterou založil bývalý premiér Pellegrini. Ty skutečně vystoupali během velmi rychlé doby na dvouciferné výsledky. A u nás se nic takového neděje. Jo. Poslední kometou, která zazářila, ale ta už tady jako září několik let, jsou Piráti. A z těch nově vznikajících stran to nevypadá. Jen si to vemme. Trikolora, o ní jsme hovořili. Mikuláš Mynář pohořel. No určitě by se nedostal samostatně do parlamentu. Máme tady Roberta Šlachtu s jeho přísahou, s tím novým politickým uskupením přísaha. S velikými ambicemi, s velikým sebevědomím, ale zatím se v průzkumech neobjevuje a upřímně nevypadá to, že by mohl utrpět v uvozovkách nějaký výrazný úspěch. Zatím to tak skutečně nevypadá. Nikdy neříkej nikdy, ale takhle to je. Další strany, třeba tradičnější, jako jsou Zelení, Soukromníci, Občanská demokratická aliance, nevypadá, že by mohli se vzedmout nebo nadechnout k nějakému vzedmutí. To prostě nevypadá. Třeba ti Zelení. Ti naposledy zazářili v roce 2006, kdy z nevýznamné straničky přelezli těch 5%, dostali se do vlády a tak, ale od té doby paběrkují. Takže takhle, nevypadá to, do voleb je půl roku a že by někdo takhle zazářil, aby dokázal zlomit 5% hranici nebo dokonce byl ještě úspěšnější, na to bych si teda teď nevsadil. Tak a teď okénko očkování, respektive výrobci očkovacích látek. První zpráva, firma Pfizer se rozešla s firmou BioNTech. Ta první vakcína, která byla schválena, byla společná práce Pfizer a BioNTech. A ty se teď rozpojili a nadále budou pokračovat každá zvlášť. Relativně nevýznamná zpráva, ale takhle to je. Druhý dvě zprávy jsou na pováženou, ty jsou zajímavější. Tak první firma Johnson & Johnson. To je ta firma, která před dvěma týdny dostala registraci Evropské lékové agentury. Je to ta jednodávková vakcína, kdy nebudou muset být tedy lidé přeočkováváni, ale stačí jedna dávka. A ta měla velký ambice, protože je relativně jednoduchá, tedy na skladování, tak se s ní počítalo u praktických lékařů. Dává se jenom jedna dávka, takže lidé budou rádi a ta měla začít dodávat v dubnu. Ale nedodá nic, protože to nemá. Tedy myslím, tu očkovací dávku nemá. Abych byl přesnější, ona má tu očkovací látku, jo. Ale my Češi víme, jak to bývá s nedostatkem různých věcí. Představte si, oni mají tu očkovací látku a nemají flaštičky a ty gumičky. Takže proto to nemůžou dodat. Nepamatujete si na Kuberta, myslím tím tuhletu nesmrtelnou scénku Oldřicha Kaisera a Jiřího Lábuse, jo. Gumičky, přišly gumičky? Nepřišly gumičky, no. Tak úplně stejně to má Johnson & Johnson. No vidíte, celosvětová věc a došly flaštičky a gumičky. Tak, to byl Johnson & Johnson. A pak AstraZeneca, ta taky krátila dodávky vakcín pro Evropu. Vy si to pamatujete, že Česká republika bude zkrácena o dodávky AstraZeneca o 40% a celá Evropská unie o 70%. A já jsem tady říkal, že tomu nerozumím, jo. Tak já bych chápal zkrácení dodávek o 70% v případě, že by byla zpráva, že opravdu nějaká výroba, továrna, která to dělá na území Evropské unie, já nevím, vyhořela. Nebo došly gumičky, jo, Kuberte. A nic takového se nestalo. A vyjádřil jsem tady podezření, že zatím spíš vidím prachy.
všechno. Že Evropská unie všechny ty výrobce vakcín přitlačila k relativně nízkým cenám. Takže když je někde poptávka za vyšší cenu, tak mě tak napadlo, že ty výrobci asi budou preferovat ty, kteří zaplatí víc. No a teď jako důkaz, který se objevil, tomu tak nasvědčuje. Italští inspektoři nebo inspektoři Evropské unie, Evropské komise v Itálii u Říma, nedaleko Říma, objevili sklad AstraZeneca, kde bylo za předepsaných podmínek skladováno 30 milionů kusů vakcín. Jo. AstraZeneca to nějak vysvětluje, ale ne úplně důvěryhodně. Proslýchá se, že ty vakcíny byly připravené pro vývoz do Velké Británie a ten důvod je jednoduchý. Velká Británie platí víc než Evropská unie. Takže ty řeči o těch nedostatku výrobních kapacit a tak nebyly možná úplně pravdivý. 30 milionů kusů vakcín je docela dost pro celou Evropskou unii. Spíš to vypadá, že chtěli využít vyšší ceny. Tak a teď okénko kauzy, tedy kauzy Jaromíra Soukupa. Já si trochu přihřeji polívčičku, protože dnes budeme vysílat kauzy premiérově. A dnešní informace, která vyplavala na H-systém, respektive na H-systém. Ona vyplavala informace, že se to zase komplikuje. Pamatujete si na tu kauzu H-systému? Je to komplikované, složité. V zásadě je to tak, že lidé, kteří si chtěli v 90. letech koupit bydlení, jsou teď postaveni v Horoměřicích tedy, v jednom z těch projektů, před rozhodnutí, že si de facto ten majetek musí koupit po třetí. Tentokrát od správce konkurzní podstaty. Jednou zaplatili zálohy na postavení bytových domků nebo řadových domků panu Smetkovi, té firmě H-systém, ta zkrachovala. V prvním konkurzu se dostali k pozemkům nebo k rozestavěným nemovitostem, které si za vlastní peníze dostavili, to znamená de facto zaplatili za to podruhé. Aby se potom dozvěděli, že to neměli dělat, protože jim to konkurzní správce právními cestami, složitými právními kličkami bude chtít prodat po třetí. Tak si řekli, dobře, už tu žijeme léta letoucí, no tak dobře, odkoupíme to od správce konkurzní podstaty po třetí, zaplatíme to, když nám nějakým způsobem zohlední to, co jsme do těch nemovitostí dali. To se nějak stalo. Ta kauza se zdála být uzavřena a zdálo se být to, že asi ti lidé už se nebudou muset obávat. Ale kde pak? Znova se to otevřelo, po 20 letech se to zdá být neuvěřitelné. Tak teď se to znova otevřelo, protože padly takzvané určovací žaloby nebo respektive vylučovací žaloby. Je to komplikované, spočívá to v tom, že ty pozemky, na kterých stojí ty přístupové cesty těm k domkům, neměly být prodány a tak. No vypadá to na dalších pár let soudních sporů a já se obávám, že ti lidé, kteří si koupili v 90. letech svoje bydlení, se klidného spánku jen tak nedočkají. Tak, to je jedna kauza. A druhá kauza Opencard. To je legendární kauza, která hlavní město Prahu stála takřka miliardu korun. Jo. Abych vám to připomněl, to byla taková nějaká univerzální karta, která měla sloužit jako jízdenka na městskou veřejnou dopravu, měla sloužit jako vstupenka do různých galerií a tak prostě se nabíjela. Tahle ta technologie už zdá se být opravdu překonaná. Ty mobilní telefony všechno tohle nahradily. No jo, ale před 20 lety, kdy ten projekt Opencard vznikal, tohle to nikdo nevěděl, nebo zhruba 20 lety. Dnes už je to jasné, dnes už aplikace mobilních telefonech vítězí a nějaké nabíjecí karty, ty jsou definitivně jako v poli poražených, to je jasné. Nicméně, ty trestní stíhání, které provázely Opencard, byly pozoruhodné. Ti, kteří to vymysleli, jo, ti, kteří inkasovali takřka miliardu korun, ti vlastně stíhání nikdy nebyli. Jo. Tam se nikdy nic špatného neprokázalo. Byla tam desítky a stovky pochybností, trestních oznámení a tak, ale nikdy z toho nic nebylo.
Kdo byl stíhán, bylo vedení města, které, hlavního města Prahy, které s tím de facto nic společného neměli. Oni u vzniku ten Opencard, ani u plateb, které tehdy proběhly, nebyly, s tím neměli nic společného. A když se stal primátorem pan Hudeček za TOP 09, no tak to nějak řešili. Oni vymysleli projekt Lítačka a to Opencard na nějakou dobu prodloužili nějakými dodatky těch původních smluv, aby se ten systém nezastavil, protože opravdu byly tisíce a tisíce a desetitisíce Pražanů, kteří to Opencard měli a používali. A za tohleto, že při těch dodatcích smluv nepostupovali v souladu se zákonem, byli stíháni. Léta byli také odsouzeni, aby nakonec soudy toho obvinění a obžaloby zprostili. Vedení města, včetně primátora Hudečka, jeho náměstku a celé řady lidí, včetně třeba pana docenta Svobody, legendárního poslance, nakonec od soudu odešli s čistým štítem. No jo, ale víte, jak to v politice bývá, jo? Jak vás začnou stíhat, tak s vaší politickou kariérou je amen. Jsou naprosté výjimky, kteří tohleto ustáli. Mně tak napadá třeba Silvio Berlusconi, další legendární politik, tentokrát italský. Ten byl stíhán a souzen mnohokrát a u italské veřejnosti mu to spíše pomohlo, jo, než uškodilo. Ale v Česku to takhle nechodí. Vzpomeňme si na Vlastu Parkanovou, jo. Ta je stíhána takřka 15 roku nebo 10 roku, přes 10 roku a konec toho soudu je pořád v nedohlednu. Ono jí to samozřejmě zničilo politickou kariéru. Odborníci se shodují, že by bylo velmi překvapivé, pokud by byla nakonec odsouzená, ale je to spíše z říše science fiction, ale má po politické kariéře, to je jasné. Hudeček, primátor, de facto také, jo. A dnes, po letech letoucích, se ministerstvo spravedlnosti musí za to stíhání omluvit, jo. Hudeček říká, mě to zničilo politickou kariéru, musel jsem žít roky s tím, že taky můžu jít do vězení, tak od nich chci omluvu a taky nějakou satisfakci. Takže se s nima ještě bude soudit. Zatím mu soud přiznal tu omluvu a nařídil státu, aby mu zaplatil náklady na advokáta. To je zatím všechno. Tak. A teď okénko nouzový stav. Nouzový stav končí v neděli, takže nejpozději v pátek musí poslanecká sněmovna rozhodnout o žádosti vlády o prodloužení nouzového stavu. Pro doplnění uvádím, že vláda požádala poslaneckou sněmovnu o prodloužení o 30 dnů. Jo. A teď to teda nevím. Opozice, en bloc, vyjma ANO, ČSSD a KSČM říká, že ne, včetně SPD, celá opozice říká, že prodloužení nouzového stavu nepřipadá v úvahu. Z mnoha různých důvodů. SPD je proti tak nějak z principu, ti říkají, že se má normálně všechno otevřít a máme chránit tedy ty ohrožené obyvatele, za které oni považují seniory a tak dále. Ono se tomu říká demokratický blok, jo, tedy ODS, TOP 09, KDU, Piráti, Starostové. Ti se shodují na tom, že jim vadí zejména ta uzávěra okresu, jo, a říkají, ty ostatní omezení, ty jde dělat na základě pandemického zákona, já vím, každý trošku jinak, ale když to shrnu, ty ostatní omezení se dá dělat na základě pandemického zákona, to cestování mezi okresy lze zakázat pouze v nouzovém stavu. Nicméně nemáme žádný důkaz o tom, že by to zásadně pomáhalo, zákaz cestování mezi okresy. Takže to není dostatečný důvod pro to, aby byl nouzový stav prodloužen. To, že by se museli otevřít hranice mezi okresy, protože stejně nemáme žádný důkazy o tom, že to pomáhá. No a komunisté. Komunisté se k tomu staví velmi vlažně. Vojtěch Filip, mimochodem zítra, těsně před hlasováním o prodloužení nouzového stavu, bude tady ve studiu, tak já se ho zeptám. Nicméně včera nedebatoval se mnou, ale debatoval s prezidentem republiky Milošem Zemanem. Byl na Hradě a říkal klasicky po jeho, velmi obratně říkal, že se mu to zatím nezdá, že počká ještě na reakce členské základny a krajských funkcionářů, ale zatím se mu to moc nezdá. Pokud by v tomto setrval a nouzový stav nepodpořili, tak má vláda problém.
protože zbývá už jenom ANO a ČSSD a to na prodloužení nouzového stavu nestačí. No, to je celý nouzový stav. A teď ještě k tomu Filipovi se Zemanem. Oni tam doslova cupovali Jana Blatného, ministra zdravotnictví. Jak známo, Miloš Zeman ho nemá rád. Ten ho nemá rád proto, že nepovolil Sputnik V, ruskou vakcínu, která by mohla být teoreticky rozhodnutí ministerstva zdravotnictví povolena k mimořádnému použití. A to on odmít a tím pekelně naštval Miloše Zemana, který to chce. A říkal taky, že tím, že odmítli ten Sputnik, tu ruskou vakcínu, tak Blatný může za spoustu zbytečně zmařených lidských životů. No. A Vojtěch Filip, co bychom si jako povídali, ten je Rusku nakloněn, ten má Rusko rád, má taky rád ruskou vakcínu a jedna věc ho s Milošem Zemanem spojuje. A to je to, že nemají rádi Jana Blatného, takže ho včera cupovali. Vojtěch Filip říkal, že je neschopný, že by měl z té vlády odejít a že nesplnil naprosto zásadní úkol. A to je pro očkování podstatné části obyvatelstva do 30. června, což evidentně nebude, protože víme, že se ty dodávky spožďujou a Sputnik tady nemáme. A oba dva spojuje tedy to, že Blatný by měl jít pryč a taky je spojuje to, že bychom měli používat Sputnik V. Tolik zpráva o průběhu jednání s Milošem Zemanem. Takhle, ty výstupy jsou trochu lepší, než který předvedl Andrej Babiš po jednání s Milošem Zemanem, protože Andrej Babiš nám říkal, že prezident je puding a že s ním jednal o pronájmu Pražského hradu v příštím roce, což samozřejmě kecal, i když dokázat to nemůžu. Jednali o Blatným a Andrej Babiš Miloši Zemanovi nechtěl vyhovět. Takže bych tušil, že Vojtěch Filip včera zdrbnul na Pražském hradě nebo v Lánech u Miloše Zemana nejen Blatného, ale taky Babiše. A když jsem tady dnes tedy ukazoval video dvojice komiků Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, no tak jsem tak, bych mohl teď pokračovat k jiný dvojici komiků, což je pan Bojko a pan Volný. Jo. Bojko a Volný jsou poslanci, kteří nemají rádi roušky, jsou přesvědčeni o tom, že koronavirus není a pokud je, tak je vědomně řízen skupinou mocných za účelem ovládnutí zeměkoule, ekonomiky, státu a zotročení obyvatelstva. Na důkaz svého přesvědčení o tom, že všechna opatření proti koronaviru jsou na prd, odmítají nosit roušky. Takže první skandál, který se udělal, je, že oni jim postavili poslanecký sněmovně takovou ohrádku, takový akvárium, aby nemohli prskat na ostatní poslance, tak tam teď musí sedět v takový ohrádce, což pro ně je podle mě trochu nepříjemný, protože oba dva jsou jaksi hřmotní chlapy. A dneska je tady byl takovej skandálek. Jak vidíte, poslanci mají u té svý poslanecký lavice šuplíček, kam si dávají svačinu. Pan poslanec Bojko tam má taky hygienický ubrousky a taky tam má nůž. Což tedy objevili novináři, když fotili Bojka v té ohrádce. Má tam nůž, kterým si chtěl nakrájet jabko. U většiny normálních poslanců by to asi nevyvolalo takový pozdvižení. Jo. Ale u toho Bojka s Volným jo, protože pamatujete si, co se děje, když se Volný rozčílí. Jo. Běžel k předsedajícímu Hanzalovi, tam mu vyrval mikrofon, začal se tam s nima hádat a řval tam, jestli tady půjdeš, tak dostaneš flákanec. Takže pan Volný je zcela evidentně trošku nerváček, no a protože je to hřmotný poslanec, no tak z něj jde trošičku strach, že jo. A když víme po dnešku, že poslanci si můžou v pohodě do poslanecké sněmovny přinést nůž, tak mi tak napadlo, nejen mě, co by se stalo, kdyby se opravdu hodně rozčílil. Jestli by sáhnul do šuplíčku svého kolegy Bojka pro ten nůž a mohl tady být malé. Já jsem si myslel, že do poslanecké sněmovny se musí chodit jako po kontrole. Jo? Já jsem tam několikrát byl a tam skutečně jako na letišti takový ten pás nebo ten tunel, kam musíte dát pásek a tašku a tak. A tam sedí policista, který to zkontroluje, jestli tam nemáte něco nebezpečného. A pak projdete tím bezpečnostním pásem, který zapípá, když máte něco kovového. Ale to jsem nevěděl, že poslanců se to netýká.
Poslanci, to jsou poslanci, takže ty se nekontrolujou. Ty jdou mimo ten rám bezpečnostní. Takže v pohodě si můžou přinést nůž. Týkají si ty kontroly pouze návštěv. Tak, takhle to je. Já s tím nic neudělám. No ale tak trošku jsem znervózněl. Doufám, že pana poslance Volného nebo Bojka někdo moc nevytočí. A teď okénko zahraničí, tedy zahraničí. Takové to velmi blízké zahraničí, Slovensko. Vakcína Sputnik V je rozbuškou všude, kde se objeví. V České republice způsobila ten konflikt mezi premiérem a prezidentem a tak. To jsem vám tady vysvětloval. Na Slovensku to ještě horší. Jo. Tam jako na tajňačku dovezli několik desítek tisíc kusů té ruské vakcíny Sputnik V. A premiér Matovič to nikomu neřekl, vůbec nikomu. Byla to partizánská akce premiéra Matoviče s jeho ministrem zdravotnictví. A ta bouře trvá do dneška, i když už je to několik týdnů. Jo. Ten premiér Matovič je pod obrovským tlakem, aby rezignoval. Mimochodem ten ministr zdravotnictví už rezignoval a vedle něho taky další tři ministři. A vláda se tam začíná hroutit. Prezidentka Čaputová dokonce vyzvala Matoviče, aby odstoupil. On teda říkal, že odstoupí, ale má spoustu jako podmínek. Mezi ty patří třeba to, že v té vládě zůstane a tak. A ostatním stranám se to nelíbí a Slovensko se teď ocitá jako v těžký politický krizi. No to by nám ještě chybělo, jo. My teda, ne, že bychom nebyli v krizi politický taky, ale Andrej Babiš je takovej jako rezistentní. Na všechnu kritiku reaguje tak, že ji hodí za hlavu. A na rozdíl od Slovenska má tady velkou podporu prezidenta. Ten Matovič podporu prezidentky Čaputový nemá. I když teda po těch událostech z minulých dnů je otázka, jak dlouho tu podporu prezidenta Zemana mít bude. Tak a teď je tady čas na rozhovor, možná dvojrozhovor. Bez dalšího. Kateřina Valachová, dobrý večer. Hezký večer vám i divákům. Poslankyně školského výboru za ČSSD, bývalá ministryně školství, mládeže a tělovýchovy. Tak, představení. A Věra Komárová, jedna z nejvýraznějších, nejvýznamnějších českých podnikatelek, mimochodem majitelka značky Dermakol, nebo tedy továrny výroby kosmetiky Dermakol a autorka petice Vraťme děti do škol. Dobrý večer, paní Komárová. Dobrý večer. Tím jsme dali dohromady téma. To první téma, o kterém chci hovořit samozřejmě, je školství. Ono to možná souvisí, paní Valachová, s nouzovým stavem. Já nevím, jak je to teď? Školy jsou uzavřené podle nouzového stavu úplně, vyjma tedy některých ročníků škol pro pracovníky kritické infrastruktury. A teď vlastně nevím. Ministr zdravotnictví se nechal slyšet, že možná v druhé polovině dubna budeme uvažovat o otevření škol. Pořád tady hovoříme o průmyslu, o tom, jestli má být lockdown průmyslu, nemá mít lockdown průmyslu, o výjimkách ze zákazu cestování, ale vlastně ty děti nějak zapadly. Mám špatný pocit? Tak pocit je to absolutně přesný, hlavně je to tak, že po roce boje s covidem jsme na tom vlastně v případě vzdělávání našich dětí úplně nejhůř, protože aktuálně jsou zavřeny úplně všechny školy, to znamená ještě hůře, než to bylo vlastně poprvé na jaře před rokem, protože jsou uzavřeny i mateřské školy a speciální školy. V tuto chvíli zkrátka kromě tedy dětí našich záchranářů, zdravotních sestřiček, sociálních pracovníků a kritické infrastruktury, kteří mají možnost do jakýchsi v úvozovkách škol, ale spíše je to pomoc rodičům, kteří musí zajišťovat tyto kritické věci pro stát, tak nikdo jiný do školy nechodí. A samozřejmě tohle po roce je hodně špatný výsledek, proto já se snažím o to, aby se to otočilo. Přestalo se mluvit o průmyslu, přestalo se bavit o službách, abychom si řekli nově. Chceme dostat děti do škol, v jakém scénáři, jak to rychle uděláme a co proto potřebujeme. A za mě proto potřebujeme samozřejmě fungující očkování, fungující informace pro školy i pro rodiče a testování. A řekněte mi, proč se o tom tak málo mluví? Protože když se hovoří o rozvolňování a jednou dříve nebo později bude muset k rozvolňování dojít, tak všichni máme na mysli spíše obchody nebo kadeřnictví a ty školy nás na první dobrou nenapadnou. Takový ta první myšlenka, když se řekne rozvolňování, pokud se zeptáte někoho na ulici, tak neřekne školy, ale řekne obchody.
Tak já myslím, že já, ale i ta iniciativa občanská, rodičovská, vraťme děti do škol, řeknou na první dobrou děti, ale je pravda, že asi to není něco, co by vnímalo 100% lidí v republice, ale chtěla bych připomenout, že 9 lidí z 10 si přeje návrat dětí do škol. Já si myslím, že si musíme přestat přát, ale musíme mít jasný plán. To musí předložit ministerstvo školství a k tomu si musíme říct podmínky, aby ty děti ve škole byly. A musím jako máma říct, že zkrátka po roce výpadku prezenčního vzdělávání je to absolutní katastrofa pro děti a musí to být úkol číslo jedna. Paní Komárová, ptát se vás na to, jestli považujete návrat dětí do škol za prioritu, je hloupost, protože jste autorkou té petice, kterou mimochodem podepsalo 13 000 lidí, vraťme děti do škol, jste také matkou tří dětí. Ta otázka je úplně stejná. Proč to zůstalo tak stranou školství? Je to slabost ministerstva školství nebo ministra školství? Nezájem možná premiéra, nezájem politické reprezentace, protože to, co říká paní poslankyně, je pravda. U nás jsou děti nejdéle v Evropě bez prezenční výuky. Pokud jsem to dobře viděl nějakou statistiku, k minulému týdnu to bylo 34 týdnů bez prezenční výuky, což je prostě strašně moc. A hlavně je to nejvíc v Evropě. Tak. No, hlavní problém je, že dodnes tady nepředstavil nikdo z vlády a ani z poslanecké sněmovny důvod zavření škol, protože vlastně žádný důvod není. Žádný důkaz, proč jsou zavřené školy, není předložený, protože podle myslíte, všeho, jako, že se tam ta nákaza nešířila? Jsou opravdu velice, velice velké výzkumy na to, jak to funguje ve školách. Teď tenhle týden vyšel obrovský výzkum v Itálii na vlastně 7,3 milionu dětech a skoro 800 tisíc učitelích vlastně zkoumali, protože v Itálii je právě ten režim, že se otvírají a zavírají školy podle toho rizik, jak je vysoká nákaza. Na rozdíl od nás, kde vlastně je to plošně zavřené a nikdo nemůže nic dělat. I kdyby se splňovaly nějaký hygienický podmínek malo tříd a tak, prostě nemáme šanci. Já jsem se tady ptal profesora Primuly. Promiňte, je to volná debata. Když jsem se tady ptal profesora Primuly, jestli jsou data pro to, jestli ve školách docházelo k šíření té infekce, tak on říkal jednoznačně ano. To říkal, ale nikdo je opravdu u nás v Čechách nezveřejnil, nejsou dostupná, my je nemáme jako petice. Já jsem se snažila mluvit jako se spoustu lidma, ale samozřejmě naše dopisy, desítky tisíc dopisů, které jsme posílali všem tady těm státním činitelům a hlavně i do parlamentu, tak zůstaly bez odpovědi. Já jenom chci říct, opravdu ten výzkum na skoro 8 miliony dětech a vlastně 800 tisíc učitelích jasně vykládá to, že pokud se školy zavřou a děti zůstávají doma, tak to nesnižuje šíření nákazy. To mě zajímalo. A pak ještě ta druhá věc, a když jsou školy otevřené, tak to nezvyšuje nákazu. Takže ten vliv opravdu ty školy nemají. A důležitý je hrozně moc, co teď vyšlo v té Itálii, že opravdu se zjistilo, že děti šíří nákazu dvakrát méně než dospělí. Je to tak. To je ta debata nedostatku dat, jo. O co jsou opřeny různá omezení, o co jsou opřeny jaksi zákazy, příkazy či omezení, včetně škol. Na nedostatek těch dat si tady jako stěžuje kde kdo s prominutím. Jo. Myslím si, že první na to už na jaře začali upozorňovat Piráti. Teď už v podstatě všichni z politické scény říkají, že těch dat je relativně málo. U toho školství, jak to je? Vy to prostě musíte vědět. Školský výbor parlamentu přeci nemohl zůstat stranou hry. Jak to je s těma školama a šířením nákazy? Tak pozor, to musím doplnit. Já samozřejmě s rodiči z iniciativy Vraťme děti do škol komunikuji, taky mě tedy dýchají na paty a jsou v tuto chvíli nespokojeni z hlediska rychlosti té reakce, teda vlastně zařídit to, aby opravdu se o tom přestalo mluvit, ale opravdu děti se v nějakém plánu a v jistotě do škol vrátili. A pak se taky řeklo, jak jim vrátíme to, co jim vdlužíme ve vzdělávání. Ale to, co vlastně nejenom iniciativa Vraťme děti do škol, ale i v tom veřejném prostoru říkala, nemáme data, na to školský výbor zareagoval. My jsme byli první, kdo vlastně skrze profesora Duška před měsícem první školská data, vůbec jak to je s pedagogy a s děti ve školách, takže ty máme k dispozici. Já každý, kdo se na mě obrátí, tak tyto data přeposílám, jsou veřejně přístupná, ale opravdu existují velmi krátkou dobu, řekněme měsíc. Ano. A teď do konce března má právě na základě školského výboru i komunikace s rodiči vzniknout unikátní, řekněme, výzkum nebo data. Pracuje na tom ÚZIS a pan profesor Dušek, kdy se zjišťuje to, co vlastně naznačila kolegyně, to znamená, kdo koho nakazí první. To znamená, jestli tedy dítě
dítě dospělého nebo dospělý dítě. A z hlediska tedy škol, jestli ta plošná uzávěra školy má takový dopad vlastně na šíření epidemie. No, přesně tak, jo, to je ta základní otázka, to má paní Komárová. Budeme to mít 31. března na školském výboru a my všichni jsme na ty data zvědaví. Předběžné, řekněme, zjištění tady tohoto výzkumu ukazují, že to takhle jednoduché není, že opravdu k tomu přenosu dochází zejména v rodinách, že ty školy jsou něco, co dokážeme hlídat. Já tomu rozumím. Jo. Ta základní otázka, nejsme nikdo z nás, není imunolog, ani virolog, ani epidemiolog. Samozřejmě si dokážeme asi představit po té době, co posloucháme, čteme různé statě, vyjádření, rozhovory a tak dále. Vy máte odborná stanoviska, odborník, že děti mohou být i přenašeči té infekce. To je jasné. Otázka je, jestli to uzavření škol tedy výrazně omezuje šíření té infekce. To je základní otázka, na kterou já neumím odpovědět. Ne, jo. To je ono a budeme to mít tady tyto data k 31. Vy říkáte, že uzavření škol asi nějakým způsobem, jestli tomu dobře rozumím, může pomoci, ale úplně ne. Výrazně, no tak teoreticky, když ty děti se nesetkávají a někdo z nich je nakažený, no tak do těch rodin se to neroznese. Nicméně výrazně to nepomáhá. A ty následky, to, co říkáte vy, ty následky, to, že jsou děti bez školní výuky, že jsou bez pohybu, bez kroužků, jsou daleko výraznější než případné rizika pro šíření epidemie. Protože zase na druhou stranu buďme spravedliví, to, že by vůbec to nepomohlo. To asi ne. Teď je otázka, jak moc. Tak moje dcera 16-letá nebyla přes rok ve škole, takže určitě nemohla šířit nikomu žádný covid. A my jsme ho skoro všichni u nás v rodině prodělali, protože jsme byli v zahraničí, kde jsme to prodělali. Ona jediná 16-letá to nedostala. Nedostala to jako jediná od nás celé rodiny. Já vám jenom chci říct, že všichni jsme si to předali a ona to nedostala. Takže jenom na ní vím, že zrovna třeba ty, kteří jsou zavřený přes rok a ani nemůžeme mít žádný výzkum, protože tady ta skupina nebyla ve škole. Tak vám jenom chci říct, že v Itálii ten výzkum je. Takový stejný výzkum je i v Německu. A ty data jasně a ta data jasně a ta data jasně mluví o tom, že mezi dětma se to šíří dvakrát pomalejš než mezi dospělýma. A důležitý je, že vlastně dneska ti učitelé se nakazí mnohem více mezi sebou než od dětí. Takhle, na to já vám neumím argumentovat, protože ty výzkumy jsem neviděl. Z pohledu té logiky šíření epidemie, jakékoliv omezení sociálních kontaktů je asi prospěšné. Teď jde o to, že takhle masivní zásah do života dětí bych chtěl mít zdokladovaný, jak moc to pomohlo. A pokud to nepomohlo vůbec, tak proč jsme to udělali? Jo? Ten výzkum, tak jak tady zaznělo, z Německa skutečně existuje a to je ten výzkum, který vlastně říká, že školy opravdu mají být uzavřeny jako nejzazší možnost. To už vlastně se diskutovalo na podzim. My musíme v tuto chvíli samozřejmě postupovat tak. Paní poslankyně, a oni to nevědí jako... Tedy myslím vládní činitele, ministerstvo zdravotnictví a potažmo tedy vláda. Já to vidím tak, jako poslankyně, že byť zase tak, jak nám naši rodiče, občané, voliči šlapají na paty, protože je zastupujeme, jsme zástupci lidu, tak my zase samozřejmě jdeme po vládě a po ministrech, aby konali. Ty naše možnosti jsou nějaké. My jsme v tuto chvíli vyčerpali úplně všechny. Tento týden budeme jednat o tom plánu, který tedy pořád chceme asi půl roku, aby jsme měli nějaké 3 scénáře. Krizový, nějaký rozumný, středový a optimistický. Na to nastavili ty podmínky, protože učitelé a učitelky zase samozřejmě žádají bezpečné pracovní podmínky. Co si budeme povídat, i tady tento pohled musíme vzít v potaz z hlediska očkování a toho, jak budeme připraveni. Někteří rodiče zase chtějí, abychom měli připraveno nejenom šetrné testování dětí pro bezpečnost, ale i variantu, aby k tomu v případě, že jsou tam nějaké důvody, které tomu brání, nemuselo dojít. Zkrátka je toho víc, co musíme uspořádat. Já naslouchám všem těm skupinám, ale tady musím říct, že po roce vlastně nemít nic, protože my skutečně nemáme nic a jako poslanci neustále chceme po ministerstvu školství, aby tyto plány připravilo, protože my nedokážeme činnost ministerstva nahradit, tak tady chápu, že lidé jsou rozezleni. Opakuji, že zítra sněmovna o tom má jednat a já doufám, že zítra konečně zazní ty 3 scénáře, že se budou tady dívat diváci Barandova, ale my všichni samozřejmě také. Já budu určitě jako 3 scénáře, krizový, ano, normální, tak, optimistický. Přesně tak. A jak to teda je? Za jakých podmínek se děti vrátí do školy? Je tam to testování?
Co povinné. Se týká, ano. Proč, ne, tak proč? Já se ještě zeptám, proč ty učitelé nebyli v tom první fázi očkování? Stejně jako třeba pracovníci kritické infrastruktury a podobně. Na to vám můžu říct, že školský výbor prosadil do té priority učitele. Ten první týden to drhlo. V tuto chvíli, řekněme těch 14 dnů, probíhá očkování učitelů mnohem, řekněme, rychleji a lépe. Co teďka sledujeme v terénu, je pravda to, že některé školy jsou v tuto chvíli naočkovány celé. To znamená, můžeme teoreticky se bavit o tom, že jsou připraveni teda na nástup tří dětí. Vy mi tak hezky utíkáte některé, pořád. Ne, ale nechci říct, že některé školy naopak nejsou naočkovány vůbec. No. To znamená, že jasně se ukazuje, že potřebujeme, aby ministerstvo školství a ministerstvo zdravotnictví lépe sledovali ten proces toho očkování a zajistili to, že pokud říkají, chceme vrátit mateřské škole, základní školy do lavic, tak aby zároveň zařídili, že tyto školy také budou na to připraveny například z pohledu pedagogických pracovníků a že budou pro očkování. A to se ukazuje, že v tom terénu zajištěno není. A my jako poslanci, můžeme dělat jenom to, že kontrolujeme tu práci a vyžadujeme, aby byla splněna. A to děláme. Paní Komárová, za jakých podmínek by se ty děti měly vrátit do škol? Takhle, přiznejme si, že i v tom režimu omezeném, když ta školní docházka tedy byla prvňáčku a druháčku, tak třeba ve Středočeském kraji byla celá řada škol, které byly v karanténě, a nejenom ve Středočeském kraji. To znamená, ta výuka tam potom tak jako tak neprobíhala. Bylo to velmi komplikované. To si zase řekněme, že ta nemoc nebo ta nákaza se ve školách šířila. Samozřejmě, že nejohroženější byli učitelé. Protože máte pravdu v tom, že pokud to dětmi projde nebo dětskou populací, tak většinou je to zcela bezpříznakové. Ale co bychom si povídali, učitelé jsou mnohdy ve věku přes 50 roků a většina z nich je ve věku přes 50 roků. A tam už samozřejmě nějaký rizika jsou, za jakých podmínek se mají děti vrátit. Tak já teda jsem dostala už od našich škol, že vlastně učitelé vlastně se očkují a že jsou připraveni po Velikonocích nastoupit. Naše školy opravdu to napsaly. A teď je otázka, jestli tady jako očkujeme učitelé na to, aby pak ještě další 2 až 3 měsíce seděli doma. Já tomu nerozumím. Já tomu opravdu nerozumím. Já to chápu, že očkování je hrozně důležitá věc, ale já vím, že prostě máme kompletně skoro všechny učitele připravený, že po Velikonocích, tak jak to bylo oznamováno několikrát naší vládou, se má konečně otevřít. Měli jsme už termín 1.2., 1.3. Teď se řeklo po Velikonocích, pak se řeklo v 2. půlce dubna a vždycky v pondělí. Mně se hrozně líbí pondělí, jo. Já si myslím, že pondělí je hrozně dobrý, protože Babiš vždycky oznámí, že neví. Že plán nemáme. Ale já jsem se tady pod tím respirátorem... My plán máme, my školu dáme. My děti a jejich učitele to dají. Počkejte, já jsem se tady pod tím respirátorem usmíval, protože mě napadlo ten citát pana profesora Duška, který už 6 měsíců po sobě říká, že jsme v bodě zlomu. Jo? Tak s tou školní docházkou je to podobný. Vy jste teda proto, aby se bez dalšího vrátili všechny děti do škol teď? No určitě okamžitě všechny děti, protože moje dcera nebyla více jak rok ve škole. Je středoškolačka. Ona potřebuje úplně nejvíc ze všech ten sociální kontakt, ten kontakt učitelů, zpětnou vazbu od učitelů. Já vám já teda nechci, třeba, nechci se s váma nějak hádat, jako, jo, ale... Já vám řeknu, co se třeba děje, jo. Oni jsou uzavřený v izolaci rok, úplně za nic. Jsou to zdraví děti a jsou doma. Představte si, že dělali třeba nějakou soutěž taneční a měli se domluvit a každý natočit svoje video a pak to nějak ve třech dá dohromady. Jedna skupinka dětí se domluvila a natočili to spolu. Byli vyřazeni z té soutěže kvůli to tomu, že to natočili ne, spolu. Já rozumím. Podívejte se, co počkejte, tady děláme s těma dětma. No, paní Komárová, takhle, já se s váma nechci jako hádat, jo, ale to, že by se všechny děti teď vrátili do škol, to je nemožný, jo. To proč? Jsem, protože jako, pokud... Že teď pustíme zelenoký, pak modroký, pak hnědoký. No počkejte, paní Komárová, počkejte, nehádejte se se mnou, jo. Nezlobte se, jo, ale pokud tady rok byly uzavřený školy z důvodu epidemický. To je zbytečně. No tak to říkáte vy, odborníci ministerstva zdravotnictví říkají něco jiného, to říkáte vy. Není, no tak si nedovedu vás představit, že by od Velikonoc se tedy otevřely všechny školy. Proto pro mě logičtější je postupný návrat dětí do škol podle priorit, které mají. Mimochodem tedy ty maturanti mají obrovský problém, deváťáci mají obrovský problém. A samozřejmě školáci, kteří tam nebyli víc roky, dobře, ale se nepamatují ani, jak vypadají jejich kolegové. Na úrovni vzdělávání středoškoláci logicky takový problém být
pravděpodobně nemohou, protože jsou dobře zvyklí zacházet s tou technikou, mohou se učit a tak. Prvňáci, druháčci, upřímně asi těžko naučíte přes internet děti psát, jo. To je jako větší problém. To by mi přišlo jako logičtější, ale přesto to nevypadá, že by v nějaké dohledné době v řádu týdnů se tohle to stalo, jo. Proč můžou jít se dívat nějakých jako x desítek nebo stovek lidí na fotbal a nemůžou moje děti chodit do školy? Já to fakt jako nerozumím. Jo? No, tady prostě jsou jakoby umožněny věci, které vůbec nedávají smysl a děti jsou zavřeny v izolaci, zdraví děti jsou uzavřeny doma. My budeme mít naočkovaný ty profesory. Tak jaký je problém, aby se nevrátili ty děti do škol? Ty tady prostě děti... Neslyšíte rozhořčenou, paní poslankyně, rozhořčenou jako... mámu tří dcer? Upřímně, pokud bychom se zeptali kterékoliv maminky, školačky, školáka... Já jsem máma dvou dětí, dvou holek a s manželem, když se bavíme u snídaně, tak to vypadá dost podobně. Ty emoce samozřejmě po roce jsou úplně přirození. Já bych chtěla, aby se změnil ten přístup v tom, že ne, že prostě zavřem školy, protože to je jako rychlý, jednoduchý, máme pocit, že to vlastně se nic neděje, protože naši učitelé a učitelky jsou skvělí a dělají, co můžou v online výuce, v distanční výuce a jako všichni se tváříme, že teda to je vyřešený. Tak tohle chci změnit a chci, aby opravdu existoval plán a k tomu plánu se řeklo ne, že sliby chyby nebo keci v kleci, ale že se to stane. To znamená, že budou na očkování. A ten budete mít zítra, jo, ten plán. Přesně tak, zítra se to pěkně na plénu poslechneme, jak to je. A myslím si, že je nejvyšší čas, aby tohle jsme věděli všichni občané, jaké ty varianty jsou a věděli jsme, co se pro to má splnit, abychom se potom měli i ptát, no tak vy jste to nesplnili, tak kdo za to je zodpovědný a co se děje s tím, že po roce potřebujeme bezpečné podmínky ve školách, potřebujeme bezpečný návrat dětí do škol. A je jasný, že dopady do psychiky těch dětí, a podotýkám, to není jenom názor rodičů a dvou maminek, a vy jste se určitě taky přidal, jako rodič, jo, ale to je i názor odborníků. Školní psychologové bijí na poplach, dětští psychologové bijí na poplach, bijí na poplach učitele, že se zásadním způsobem i u těch dětí, které nějakou část toho roku chodili do školy, opravdu mění, ne, že by měli špatné známky, vědomosti, oni se snaží, všechno dobrý, ale psychicky se opravdu zásadním způsobem po tom roce ta nálada dětí učitelů mění a my musíme jim ukázat, že ne, že koukáme, jako, hele, jak to dlouho vydrží, stejně jak koukáme na tak oni vydrží tak dlouho, dokávat tím to nařídíme, že jo, ale jako... No to ne právě, to je to stejné, jak se díváme na zdravotníky, jak dlouho vydrží na jipkách a na árech. Každý jsme člověk a máme svý limity. No. Nemůžem si myslet, že když mají nadlidské úkoly učitelé a děti a rodiče, když mají nadlidské úkoly zdravotní sestřičky a lékaři, že to je vyřešený. Já bych chtěla, aby ty systémy, školství i zdravotnictví měly jasné plány a jasnou podporu, ne, že to bereme jako automat, že to nějak běží. A to si myslím, že po tom roce bychom měli všichni bouchnout do stolu. To není politika, to je lidská věc. A měli bychom se na to podívat z tohoto úhlu pohledu. No, já tomu rozumím. A máte pocit, že ministr školství jako vystupuje někde, že se k tomu vyjadřuje? Já jsem teda ministra školství k tématu návratu dětí do škol moc nezaregistroval, se přiznám. Zaregistroval jsem ho při půtkách s premiérem o maturitách, zaregistroval jsem ho, když mluvil o Národní sportovní agentuře a těch průšvizích, který tam udělal pan Hnilička, ale že by se nějak kontinuálně vyjadřoval k návratu dětí do škol, to jsem si nevšiml. A proč? On se jako bojí premiéra nebo o tom nic neví, nebo je mu to jedno, nebo nevím. Já tady slyším stížnosti tady na to ze všech stran. My jako školský výbor se snažíme naopak naslouchat lidem, snažit se to dát dohromady, jak co se má dělat. Dáváme úkoly ministrům, snažíme se to kontrolovat, snažíme se zapojit, protože jde o to, aby to fungovalo. No tak nejde. No tak já bych chtěla říct, že dneska z ničeho nic, jako teda konečně ministerstvo školství vyhlásilo, že musí být národní plán na dorovnání těch výpadků ve vzdělání, což chceme měsíce. A co se týká národního plánu, tak konečně taky zaznělo, že opravdu nám nepomůže nějaký příměstský kurz na týden o víkendu nebo o prázdninách, ale že musíme mít plán na několik let. Takže konečně školský výbor byl vyslyšen a ministerstvo něco dělá, ale já se vám přiznám, pane Soukupe, že mě už to taky nebaví, protože já to chci mít vyřešené. Já na to nepotřebuji mít nějaké politické body. Já to chci mít jako máma vyřešený. A vyřešený to není. A myslím si, že tady jsou rezervy. A tak, jak se všichni starají o to, aby se nezastavil průmysl, tak starejme se o to,
aby se nezastavily školy. No, paní Komara, víte, já jsem se s vámi dohadoval, ale já s vámi jako soucítím, nebo já s váma souhlasím, že to pro ty děti je hrozné. Já tedy mám děti už dospělé, ale moje dcera nastoupila na zemědělskou univerzitu v září, no nastoupila. Ještě nikdy neviděla svoje spolužáky, jo. A to už bude tedy konec roku, už má první semestr za sebou, teď dělá druhý a ještě nikdy neviděla svoje spolužáky. Tohle to je prostě realita, jo. To se tady stalo. Jak dlouho bude trvat? A nebo ještě jedna otázka. Oni vám fakt neodpovídají na ty dopisy? Nikdo. Opravdu z ministerstva žádný úředník tam nenapíše? Já jsem samozřejmě intenzivně pořád píšu všem, Plagovi, Blatnýmu a Babišovi. A ty neodpovídají. Prostě ani jako úředník z úřadu vlády. Jednou jsem dostala snad po 2 měsících z toho ministerstva školství, jsem dostala, že toho mají hodně a že vlastně neumí odpovídat na ty e-maily. Jo. To byla jako taková, jak přesně, jo, jak říkáte. Tak jim zkuste poslat, doporučený dopis. Já jsem psala do poslanecké sněmovny, co bychom mohli udělat pro to, abychom to podpořili, protože máme spoustu výzkumu, máme spoustu dat, máme za naší petici prostě spoustu odborníků, kterých mají svůj názor a všichni vlastně. Já mám v té petici, je přes 200 lékařů, kteří to podepsali, epidemiologů, virologů, prostě různých tady těch odborníků, kteří opravdu, jako si myslím, že se mají k tomu vyjádřit a všichni jsou pro okamžitý otevření všech škol, nejenom prostě pro děti malé. To nevím, ale já vás beru za slovo. Příští týden pořádám jako předsedkyně stálá komise pro ústavu takový online stůl, protože jinak se sejít nemůžeme dneska, s odborníky na vzdělávání i na dětskou psychologii, právě k právu děti na vzdělání debatu. Určitě jste zváni, protože jediný způsob, jak se můžeme dostat dál, je, že spojíme učitele, rodiče, studenty a jako jeden tým řekneme, jak potřebujeme dostat děti zpátky do škol a co k tomu potřebujeme za podmínky. A já věřím, že potom taky bude dostatečný tlak na to, aby tady ministerstvo školství nás vyslyšelo. Paní Komárová, i kdybychom předpokládali, že tedy pan Blatný splní to, co tak naznačuje, teď to vypadá, že ta situace se mírně zlepšuje s pohledem na počet nakažených, počet hospitalizovaných, počet lidí na jednotkách intenzivní péče. Pokud by to takhle pokračovalo, tak možná se stane to, že skutečně částečně se děti koncem dubna, tak jak naznačovali, do škol vrátí. Podle vašeho odhadu, já chápu, že vaše první priorita je návrat. Ale oni bude potřeba překonat ty následky, jo? Protože ty následky, abyste mluvila o socializaci dětí, o nějakých sociálních dovednostech, můžeme mluvit o pohybových dovednostech. Pokud jsou zavřené tělocvičny, pokud nejsou žádné kroužky, no tak je to samozřejmě problém. Samozřejmě, že jsou následky na úrovni vzdělávání. Dlouho to bude trvat než ten rok? No už je to přes rok. Překonáme. Tak ono jde hlavně o to, že vlastně jsou opravdu velký rozdíly mezi některými školama. Jsou i spoustu škol, které vyučují normálně 6-7 hodin a je spoustu škol, které vyučují 1-2 hodiny. A tady ty prostě velký rozdíly se samozřejmě budou dohánět hlavně v tom vzdělání různě. Protože jsou školy, které nebudou dohánět učivo, ale budou právě dohánět tu socializaci. Ale já se trošičku zase bojím to, že ta socializace bude omezená, protože já si pamatuju, že v září nebylo možné uskutečnit žádnou aktivitu společně, třeba nějaký společný víkend a podobně. Takže ono jde spíš o to, aby... Já jsem myslel jinak trochu, jo. Víte, vy jste jedna z nejúspěšnějších českých podnikatelek. Předpokládám, že vaše děti, byť máte 3 dcery, mají technické vybavení, mají prostor a fyzickou možnost online výuky, ale upřímně jsou 10 000, možná 100 000 dětí, které takovéhle možnosti nemají. Jo. A tam ten rozdíl bude opravdu dramatický. Ono mimochodem hovoří se o tom, že 10 000 dětí úplně vypadlo ze systému, že prostě ty školy nevědí, kde jsou, že se nepřihlašují na online výuku fyzicky. Dohromady prostě těch dětí v izolaci je v tuhle chvíli dohromady 2 000 000, když to vezmeme s těma dětma, který jsou z mateřských školek odstraněný. Takže dohromady z naší populace, která je necelých 11 milionů, tak máme v tuhle chvíli teďkon okamžitě kolem 2 milionů prostě
dětí, studentů, vysokoškoláků v izolaci. Vaším odhadem, kolik dětí prostě vypadlo ze systému? Prostě se skoro rok nebo rok nevzdělávají. Já tady ty data určitě jako nemám, ale vidím, že prostě samozřejmě v Praze se jede nějaký způsob a ty malý prostě města, vesnice a podobně, ty dostávají úkoly e-mailem a to určitě všichni víte, že tohle to nemůže fungovat. Kolik dětí vypadlo ze systému? Česká školní inspekce jako tady o tom úplném vyloučení hovoří v zásadě jakoby poměrně o nízkých číslech, 10 tisíc, dokonce někde jsem četla 5 tisíc. Můj osobní názor je, že ty čísla jsou ve skutečnosti mnohem vyšší, ono záleží na to, na co se konkrétně ti inspektoři ptají, to jsou vlastně dotazníky na ředitele a taky záleží na tom, co ten ředitel odpoví, ale Univerzita Karlova ta na podzim dělala nějaký širší výzkum, který mimochodem pracoval s rodiči, to je totiž hrozně důležitý, jo? Že jako jedna věc je, co napíšete jako nějaký online dotazník řediteli a druhá věc je, když potom vlastně děláte výzkum opravdu sociologický mezi rodiči a těmi rodinami. A ten výzkum Univerzity Karlovy, tak ten na podzim, jestli se nepletu, opravdu padl tak, že 100 000 dětí je v ohrožení a skutečně jakoby čelí jako zásadním dopadům. Proto si myslím, že teď, kromě toho, že se děti mají vrátit do škol a má být plán a má to být bezpečný návrat a potřebujeme očkovat, testovat a tak dále a informace a všechno tady tohle udělat a odpracovat poctivě, ať všichni se v tom najdou a upřímně řečeno, aby nám to pomohlo všem i psychicky, že máme, že bychom měli konečně nějakou akci, nějakou společnou akci. Já vím, ale vidíte, jak to vždycky dopadne, jo? Tak si podívejte, když se měli děti vrátit do škol, mimochodem oni se nevrátili, tak se narychlo, z nějakého důvodu narychlo, na poslední chvíli kupovali ty testy a dopadlo to úplně nějakou katastrofou, že se to kupovalo přes jakousi prapodivnou firmu, která to nikdy nedělala, která měla konečně vlastníka někdy na Dominikánské republice. Testu, jo, ale jako chci říct, že pak je důležitý ten druhý krok a to je to dorovnání těch dopadů covidu ve vzdělávání. Já chci, aby to bylo minimálně 7,5 miliardy na tento a příští rok. A samozřejmě skvělý, já jsem komunikovala ze spoustu zaměstnavatelů a podnikatelů, kteří chtějí i podpořit, řekněme, dovednosti, kompetence dětí při vstupu do zaměstnání, půjde o absolventy, půjde po dorovnání těch kompetencí, když budou začínat, když budou se vzdělávat na vysoké škole. A čas, který to bude... Jako... No tady ta částka na tento a příští rok z národního státního rozpočtu je podle mě absolutně nezbytná. Možná ještě jeden dotaz. Možná to nevypadá jako nejdůležitější věc, jo, ale vy jste to naznačila. Mluví se o průmyslu a lockdownu průmyslu a ne lockdownu průmyslu a o dětech se nemluví. Možná proto, že děti nemají mobil na premiéra, možná proto, že se nedokáží zorganizovat. Vyjma tedy výjimek, třeba tady petice paní Komárové, nejsou tak slyšet. Ty děti prostě holt se neumí zorganizovat, neumí protestovat. Neumí demonstrovat. A teď ještě jedna věc, jo, ten pohyb. Přes rok děti jsou v podstatě bez pohybu. I volnočasové aktivity jsou v podstatě v úplném lockdownu. Není tělocvik, není nic. To je jako dramatické. A já se přiznám, že mi to strašně štve, když každý den slyším vrcholové sportovce. Vidím fotbalová utkání, kam chodí celebrity se koukat. Pořád se řeší testování první ligy ve fotbale. A v pohybu děti se prostě nemluví. Já jsem právnička, celou tu svou profesní dráhu věnuju tomu, abych chránila práva lidí, tak, jak jsem se naučila používat paragrafy k tomu, abych ty práva lidí prosadila. Proto také organizuju ten kulatý online stůl k právu na vzdělání dětí. A co se týká sportu, tak vás to potěší, pane Soukupe, když vy jste trošku ve střetu zájmu, protože jste známý sportovec a fanda sportu, tak školský výbor přesně si toto uvědomil, takže ty úkoly směrem, řekněme, k tomu návratu dětí do škol směřují nejenom k právu na vzdělání, ale vlastně upozorněme i na to, že se to má týkat i sportu, protože na rovinu ten výpadek, řekněme, sportovní kondice a dovedností, zejména například v mateřské škole a v tom prvním stupni základní školy, to opravdu může být i hazard se zdravím a vůbec celkovou kondicí národa v těch následujících letech. A když jste mluvil o tom, že nikoho nezajímají ty děti, no ono je to možná bude zajímat, až nebudou mít dostatečné kompetence a vědomosti, až nebudou dostatečně kvalitními zaměstnanci a až půjdeme celá republika o žebrácké holy, tak je to možná bude zajímat, ale to už bude pozdě. Takže já doufám, že nejenom teda
já, ale i samozřejmě iniciativa rodičů najde sluchu i v tom smyslu, pokud někdo to chce přepočítávat na peníze, tak já vás ubezpečuju, že výpadky vzdělání nás budou stát víc než to, že bychom na 14 dní zavřeli průmysl. Jo, to já neznám nikoho, kdo by s váma nesouhlasil, potíž je v tom, že se vůbec nic neděje. Paní Komárová, proč ty děti jsou takový rukojmí? Na tom se jako shodujeme, že prostě oni se neumí zorganizovat, vyjma iniciativ, jakou jste dala dohromady vy, což je prostě strašně záslužná činnost de facto ve srovnání třeba s tím vrcholovým sportem, s průmyslem a tak, prostě v podstatě nikoho nezajímá. Ne. Proč? Tak protože prostě nemáme peníze na to, aby jsme vyhráli volby. To je úplně jednoduchý, jo. Já vám to jako řeknu, prostě já zastupuji opravdu velkou část matek, už jenom díky tomu, jakou práci dělám, a já mám prakticky skoro všechny moje zaměstnankyně ženy, takže musím říct, že prostě vidím, s čím se potýkají, ty děti jsou fakt jako rok doma a nejde o to jenom, že jakým způsobem se vzdělávají, ale jakou ponorku už doma mají. My jsme izolovali, já bych chtěla vidět, kdyby jsme jednoho vládního představitele jenom na 24 hodin zavřeli doma, protože já po jednom dnu na home office skončívám většinou na nějakým urgentním příjmu. Jo, opravdu, protože jako je to psycho, je to totální psycho být zavřený doma. Víme, že se děti seba poškozují. A proč je nechráníme? Je to opravdu to, že je nechráníme, to, že tady není ochrana, to, že mi tady nějaký prostě dvoumetrový potetovaný chlap nepřijde a nebouchne do stolu, okamžitě otevřete školy, tak je to fakt pro mě hrozný. Prozaičtější vysvětlení. Problematika školství se neobjevuje v těch vrchních příčkách toho, co lidé uvádí jako preferenci pro rozdělení svých hlasů mezi politický strany nebo preference toho, koho budou volit nebo nebudou volit, a děti nevolí. Jo. To si jako myslím. A mimochodem si taky myslím, že ten výkřik s těma maturitama, že se udělají úřední maturity a pak se to druhý den měnilo, aby se to zase třetí den měnilo nějak jinak a ve čtvrtek to potom skončilo úplně jinak, byl zase výkřik na prvovoliče, kteří půjdou teď na podzim poprvé volit. To je můj osobní názor, tak přesně proto to je, protože jako priorita to lidé neuvádí. A pokud se tady mluví teď o uprchlících, které logicky teď nejsou žádný velký problém, ale lidé je stále uvádí jako jako problém. No tak mají strach, ale politici o nich hovoří víc než o těch dětech. Jo. Je to bohužel pravda, kdyby nejenom o uprchlících, ale i o zvířatech. Většinou zvířecí petice jsou mnohem úspěšnější než moje petice. To je samozřejmost, ale já si myslím, že já jako matka a jako žena, která jsem podnikatelka, patřím do 75 vlastně nejvlivnějších žen tady v té v České republice, tak se k tomu tématu vyjadřuju, protože... To nepomohlo. Nepomohlo, ale jako... Když vám nepíšou z ministerstva. Nepomohla, protože nejsem politička a nikdy nechci být politička, ale jako já jsem tady matka a zastupuju tady ženy, který opravdu nikdo neposlouchá. Nejde jenom o děti, ale jde i o ty ženy, které jsou s těma dětma doma, vaří a ještě uklízí a ještě z nich jsou učitelky. To je prostě velká specialistky. No to víme. Já vás beru za slovo, protože když jsem před 6 lety vstupovala do té politiky, tak jsem to udělala právě proto, abych tyhle věci změnila. Takže byť tady jsem opravdu známa tím, jak jsem urputná z hlediska vzdělávání dětí a mluvím o tom pořád, kolegové, muži, politici, kariérní by mě nejradši umlčeli a jsem tím prý hrozně otravná z zprávy dětí. Já se samozřejmě nedám, ale jako beru to tak, že ten hlas musí být ještě silnější a beru to i jako zpětnou vazbu k nám, ženám, političkám, poslankyním ve sněmovně a budu se snažit teď v těch nejbližších dnech, řekněme, vyburcovat kolegyně napříč politickým spektrem. Možná je to opravdu o tom, aby ten ženský hlas matek ve sněmovně byl slyšet víc, babiček, tet, učitelek, bývalých učitelek, je tam hodně učitelek a asi máte pravdu, dobře, tak musíme ten hlas zesílit, ale já nemám pocit, že by v tuto chvíli se v naší zemi ten pohled na práva dětí a vzdělávání dětí neměnil. Myslím si, že teď se to mění, ale je pravda, že dlouhé měsíce či možná roky to nikoho nezajímalo a teď je to tedy jinak, ale asi musíme přidat. Kohokoliv se zeptáte, tak samozřejmě vám řekne, že děti jsou priorita. Dokonce jeden komentátor na serveru Echo řekl, že nejprázdnější výrok roku je, že děti jsou naše priorita. Jo? Protože to vám opakuje každý, potíže v tom, že jste ty výsledky, ta realita je úplně jiná. No.
Já upřímně musím říct, že fakt nechápu, kde je zakopaný pes, protože očkování opravdu probíhá učitelů. I když je pár škol, které nejsou očkovaný, znám spoustu učitelů, který mají za sebou dvě vakcíny. Pak testy, i když absolutně nechápu, proč musíme kupovat testy z Číny, když tady máme úžasné testy pana profesora Žďárskýho, který to vyvinul speciálně na to, aby to bylo právě pro plošní testování, který vlastně my s tím samozřejmě jako matky nesouhlasíme, ale jsou tady vyvinutý a nemusíme je kupovat z Číny. Jo, máme tady český test, který je možný použít okamžitě. Dobře, ale to je věc odborníku. Jo. My jsme se tady měli říct, jestli testování dětí při návratu do škol ano nebo ne. Já si myslím, že ano, protože tak postupuje celá řada států, většina států. Akorát je otázka samozřejmě té metody, tak aby to ty děti snášely nějak bez... Já si myslím, že to může být jako na dobrovolný bázi určitě, protože spoustu dětí... Dobře, tohle to jsou ale jako podrobnosti, do kterých bych jako nerad zabředával, protože tady nemáme odborníka na testování. Dámy, já bych si s váma povídal, ale čas nás nemilosrdně zatlačil diskuze. Já se beru zpátky do sněmovny dva jasné úkoly, nejenom tedy, že vás zvu jako rodiče na ten kulatý stůl k právu děti na vzdělání, ale opravdu to beru skoro osobně, že opravdu jako političky ženy musíme ten hlas zesílit a doufám, že se mi podaří v tomto smyslu naspídovat všechny kolegyně napříč politickým spektrem, tak dokonce tak, aby to rodiče z této iniciativy slyšeli a viděli minimálně z televizních obrazovek. Dámy, pokud jsem k tomu mohl aspoň trošičku přispět k tomu zesílení hlasu, tak jsem za to rád a vám děkuji za to, že jste přišli do studia. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. No, já obě dvě dámy chápu, že jsou rozčílený. Jo. Paní Komárovou, což je tedy ta zakladatelka té petice Vraťme děti do škol, jako v podstatě občanskou iniciativu, tomu jako rozumím. Ona je teda přesvědčená o tom, že děti se mají vrátit do škol bez limitu, to znamená okamžitě všechny. Já si tím úplně nejsem jistý, protože skutečně tady ty odborníci musí se vyjádřit k tomu, aby se to nezvrtlo potom, aby v rodinách školáků se potom neobjevil ten koronavirus masivně. Ale to, že s dětmi se musí začít s návratem do škol, to je přeci jasný, nemůžeme čekat, až to tady bude všechno v pohodě. A hlavně nemůžeme mluvit o tom, kdy se otevřou obchody a úplně v pohodě přecházet to, že jsou zavřené školy. Já vím, že je to nepopulární, já vím, že škody, které pácháme na našich dětech, uvidíme až za dlouho. Na nedostatku vzdělání, nedostatku pohybových dovedností, nedostatku sociálních dovedností a tak. Já vím, že to teď ještě není vidět. Ale přeci jenom vychováváme děti podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A každá rodina má svého potomka jako centrum dění. A já se jako naštvaným matkám v uvozovkách, které teď tady dnes ve studiu prezentovala paní Komárová, mimochodem česká miliardářka, která má za sebou obrovský kus cesty, ta firma Dermacol a další, to nejsou malé firmičky, to svědčí o tom, že schopnosti má. No tak tady vystupovala podle mýho názoru oprávněně. Já musím říct, že Kateřina Valachová mě překvapila, protože v podstatě s těmi logickými otázkami, které tady padaly, proč ministerstvo školství de facto mlčí, jo? Proč tady dávno není přesný plán toho, kdy se děti vrátí do škol, proč jsme se tady zabývali psama a všema možnýma systémama a nevzali ty děti jako prioritu. A proč? Synonymum pro rozvolňování jsou obchody a ne školy. A já jsem hrozně rád, že jako reagovala vlídně, jo? Že si to chce vzít jako svůj úkol diskutovat s těmi občanskými iniciativy a pomoci jim při kontaktu třeba se státní správou, když paní Komárová říká, že píšou dopisy a nikdo moc jako nereaguje. A já paní Valachové, Kateřině Valachové, jako věřím, že do politiky nešla z nějakých zištných důvodů a ona to tady říkala, před 6 lety jsem šla do politiky a chtěla jsem věci měnit a byla ministryní školství, jo, a je pravda, že teda třetí školní pololetí bez prezenční výuky je úplně bezprecedentní věc. No.
Tak a teď je tady čas na další rozhovor. Pavel Sehnal, dobrý večer, pane Sehnale. Dobrý večer diváku. Já jsem chtěl říci, nebo chci říci, jeden z nejznámějších českých podnikatelů, nebo takových těch velkopodnikatelů, říká se jim miliardáři také. A člověk, který na sebe pořád přivolává pozornost, pořád dokola. Pane Sehnale, první otázka, tak ta musí padnout, jo. Asi před 2 nebo 3 týdny vypukl takový jako skandálek, nebo skandál, aférka s vaším očkováním. Jestli jsem to dobře pochopil, vy jste majitelem kliniky, zubní kliniky a nechal jste se očkovat. Rovnou ji ukážu, aby si mohli představit. A nechal jste se očkovat s tím, že ředitel nemocnice na Bulovce řekl, že jste ho několikrát přemlouval, on vám to nechtěl dovolit a pak jste si nějak jako vystavil sám sobě potvrzení, že jste zdravotník, když zdravotník jako nejste. Tak, jak to bylo? Tak jednak děkuju, pane Soukupe, že jste mi pozval a dal jste mi příležitost, abych to tady vysvětlil. Takže určitě bych rád řekl, že jsem nic nečestného, nemorálního, natož nezákonného neprovedl. A chápete, jak jsou média a samozřejmě lidi hákliví teď na to předbíhání v očkování. Teprve dneska se mohli začít registrovat chronicky nemocní pacienti a tak. Tak ono to tak úplně není, protože to rozhodnutí vlády, které stanovilo posloupnostem očkování, už padlo 13. ledna. A 13. ledna ministerstvo zdravotnictví řeklo, že vlastně bude očkovat takto. A řeklo, tady jsou ty 80letí seniori a zdravotníci. A od 1. března podle rozhodnutí vlády... Jsou ty prioritní skupiny, včetně zdravotníků, ale to je jasný. A teď je otázka, jestli majitel zubní kliniky je teda zdravotníkem. Selský rozum říká, že ne. Tak a právě, že máte pravdu, že není, ale je takzvaným technicko-hospodářským pracovníkem toho zdravotnického zařízení a zase druhý obrázek. A další obrázek. Pro vás, že tady říká, tady jsou ty prioritní skupiny a hovoří o tom, že jsou tam i ty, kteří nepřichází do styku s těmi nemocnými pacienty. Technicko-hospodářský pracovníci, majitelé, vedoucí, patří tam i takzvaná krizová infrastruktura a podobně. Takže ano, pan Sehnal, jakožto majitel 2 zdravotnických zařízení. Na mě to působilo, víte, jak to na mě působilo dojmem. Pokud jsem to dobře pochopil, tak ředitelé klinik, ředitelé nemocnic, ať už ve vlastnictví kohokoliv, očkování byli. Na mě to působilo dojmem, že jste to zvoral, že jako majitel na to nárok nemáte, ale kdybyste se sám sebe jmenoval generálním ředitelem, tak byste na to nárok měl. Takhle to na mě působilo, jo. A média vás tak trochu dostala na tuhletu laxnost. Tak ještě ukážu už nechce ty papíry. Vidíte, tady že já žádný papíry nemám. Tady jsou všechny ty licence, že můžeme testovat, očkovat a podobně. Prostě jich tady celá řada. A ten zákon nepředpokládá, že musíte být zdravotníkem v tom smyslu, že se šťouráte, skutečně hovoří o těch vedoucích pracovnicích. A to jsem chtěl zásadním a důrazným způsobem odmítnout. A víte, že většinou nemluvím hrubě, ale já bych řekl, tady pan ředitel Kvaček z nemocnice na Bulovce skutečně lhal. To bylo jasný, jo. Vy jste si tam něco provedli, jo. Já jsem pan ředitel Kvaček a vy se evidentně nemáte rádi. Vy jste udělal chybu, která se dala vysvětlit všelijak. Vysvětlila se tak, že jste předbíhal v očkování a on vám to napálil. Tak to na mě působilo, co jste si tam jako provedli na Týbulovce, protože ta vaše klinika je v areálu Týbulovky, pokud jsem to dobře pochopil. V areálu Týbulovky není, je naproti, řekněme, 5 minut od sebe. No a za mě teda samozřejmě pan ředitel Kvaček nemá moji oblibu z toho důvodu, že on všechno pokazil. My jsme se tady xkrát bavili spolu o polní nemocnici, vláda mu dala... No ne, právě, protože on ten ředitel Kvaček, ta Bulovka, prochází všema těma vašima skandálama, jo. Ten první byl nemocnice v Letňanech ve vašem výstavišti, ta polní nemocnice. Pan ředitel Bulovky říkal, že na to nemá personál, že to spadá jaksi pod něj zdravotnicky, měl by tam dodat personál a říkal, já na to nemám personál, my svoje lůžka máme volná, my máme nedostatek personálu, já nemůžu uvolnit 70 lidí do Letňan. Hele, ale tohle bylo jako logický. Já si myslím, že tady málo kdo z občanů jako rozpoznává, kdo za co může. Já myslím, vláda rozhodla správně, včas, řekla, polní nemocnice bude potřeba v nějakém časovém horizontu a pak dala mandát kvalifikovanému poskytovateli zdravotní péče, nemocnici na Bulovce. A ty s proměnutím neudělali vůbec nic. Oni nekřičeli, my nemáme lékaře, vládo, pomoc, uděláme nějakou mobilizaci. Jakože měli říct té vládě, nedělejte to. Ne, oni měli se o to postarat. Oni dostali důvěru té vlády, aby to zdravotnické zařízení, tu polní nemocnici provozovali a neudělali proto vůbec nic. Prostě se nemáte rádi s panem ředitelem, kamarádi nebudete, na večeři spolu asi taky nebudete, až budou otevřeny restaurace. Ale mě není mrzí, že takhle strašně lhál. Prostě on to vydával, jako že se tam
přišel snad v převleku. Prostě já jsem tam přišel společně se svými kolegy zdravotníky, s kterými se každý týden pravidelně potkávám, protože vyhodnocuji jejich pracovní činnost, plánujeme výjezdy, my testujeme v Středočeském kraji. Za březen jsme otestovali přes 6 tisíc lidí. Někde ten zásah třeba 5-10%, ale v některých případech třeba u dělnických profesí až 70% nakažených lidí. A teď ten okamžik prostě. Proti jako antigenníma testama zjistíte. Ano, ano. My jim věříme teda, nebo věříme, ono se pak 95% potvrdí tím PCR testem, takže je to indikativní do jisté míry, ale 90%. To je druhý téma. A udělal byste to znova? Šel byste na to očkování znova, kdybyste věděl, co to vyvolalo? A já myslím, že určitě, že tady je potřeba říct, že vláda rozhodla a od března má někdo nějaké právo jít se naočkovat a patří tam i ředitel elektrárny, patří tam ředitel vodárenské společnosti. Ale dobře. Tak nemůžeme si pořád jenom hrát na to, že tady je jenom skupina seniorů, když vlastně. Ne, zdravotníci taky, a tam ten spor byl, jestli akcionář je prostě zdravotníkem nebo není. Není zdravotníkem, vy říkáte, že jste byl technicko-hospodářský pracovník. Dobře, nechme to stranou, pane Sehnale, ale vy máte politické ambice. Vy jste působil v komunální politice na Praze 9 Letňanech. Oni vám to hned taky dali sežrat s prominutím zastupitelstvo Letňan, které vás vyzývalo k odstoupení a tak. Máte ambice v politice, přeci musíte vědět, že když ty ambice máte, tak tyhle ty věci se nedělají. Jo? Protože mimochodem, do koho se pustí mainstreamová média a začnou ho dusit nebo týrat nebo prostě stane se boxovací pytel pro mainstreamová média. Většinou voliči pak od něj dávají ruce pryč, protože je tak trochu toxický. Jo? A to se podle mě stalo vám teď. Víte, já si myslím, že vy jste právník, takže pokud vám ze zákona podle právních předpisů nějaké právo náleží, tak tím, že to právo prostě nějakým způsobem zužitkujete, tak se nemůžete dopustit ničeho špatného, nezákon, ale za mě ani nemorálního. Já nevím, jestli to je, jako teď nejsem expert na to nebo neznám právní posudky, jestli jste byl technicko-hospodářský pracovník, nebo ne. Předpokládám, že jste si je opatřil a no, že se to potvrdilo, to nechme stranou. Tady jde o to vyznění pro veřejnost. Jo. Tak pro to vyznění pro veřejnost, já si skutečně tady myslím, vláda stanovila tři priority. Z hlediska toho očkování říká, jednou věcí je věk, druhou věcí je zdravotní stav a třetí je povolání. Ano. A stanoval to jakoby v tomhle pořadí a za mě nesprávně. Měl být na prvním místě zdravotní stav. Je spousta mladých lidí, co má třeba jednu plíci, leukémii. A ty teprve někde jakoby ode dneška se můžou v tom systému někde uvázli, prostě proto ten systém třeba nevyužíval dat ze zdravotních pojišťoven. Ty by dokázali, ty zdravotní pojišťoven by rychle dokázali vytřídit ty lidi, kteří skutečně by mají takový zdravotní stav, že by měli být vepředu. A proti tomu paušálně řekne teda, tady jsou seniori. Já rozumím tý rizikovosti seniorů, protože umírali nejvíce, ale za mě třeba senior, který někde na Vysoce v chaloupce chodí na zahrádku, tak proti tomu, když postavím toho ředitele, řekněme, té elektrárny, který prostě tam musí řídit a bez něj by se ta elektrárna možná zastavila. Pane Sehnale, vy jste, jak jsem říkal, velkopodnikatel. Jeden z vašich oborů je cestovní ruch zprostředkovaně, protože jste majitelem pojišťovny Slavia, která pojišťuje valnou většinu cestovních kanceláří. Oni musí mít pojištění, vaše pojišťovna to dělá. Jaký máte signály o cestovních kancelářích? Protože mimochodem, já jsem dnes zachytil zprávu, že Smartwings pravděpodobně bude zachráněn. Ono tam hrozilo insolvence a bankrot těch aerolinek Smartwings. Jejich dcera České aerolinie už zbankrotovala, ale teď to vypadá, že české banky poskytnou ze státní zárukou několik miliard korun na záchranu aerolinek. Je to dobrá zpráva pro vás? Můžeme se, samozřejmě ta otázka je, jestli se můžeme těšit na léto, jestli cestovní kanceláře očekávají normální provoz, nebo bude těžká deprese. Vy to musíte vědět. Já to vím. Bude deprese. Ta deprese už nastává. A teď, než přejdu těm cestovním kancelářím a možná dovolím u moře, tak dneska cena vstupů v průmyslu roste raketovým tempem. 6-8% je jenom od ledna, co naskočily ceny vstupů. Ať se baví o granulátu, prostě, ať se baví o ceně jakýchkoliv kovů, molybden a podobně. 6-8%. No to se nutně musí projevit do inflace. Takže já očekávám, že ta inflace prostě se přiblíží nějaké 10% hodnotě. A teď si sám říkám, co to znamená. A popravdě řečeno, je to opravdu nebezpečný výrok, když ho člověk řekne nahlas. Ale já si myslím, že ta inflace je jediný způsob, jak smazat ten 500 miliardový dluh, co jsme tady zdědili. Tak tištění peněz je samozřejmě způsob, jak vymazat dluh, to je jasné. Potíž je v tom, že se dostaneme do spirály inflační a můžeme zapomenout na 2-3% inflaci, na kterou jsem vyzvěděl. Hodnota majetku poroste s tou inflací, ale ten dluh zůstane stejný. Takže no. Ať se dívám, jak se dívám, vždycky se
se v tom životním cyklu všech zemí světa se střídá období, kdy pravicové strany vytvoří hodnoty a levicového prostředí. Přesně proto se zavádělo euro třeba, že jo? Protože Italové, Řekové, taky to bylo vidět podle nominální hodnoty jejich bankovek, takhle postupovali. Dříve se roztáčely jaksi rotačky tiskáren na tisknutí peněz. Dnes je to několik kliknutí na počítači oprávněného pracovníka Národní banky nebo Centrální banky státu a je to. Takže to je jako vaše řešení toho... To není moje řešení, to je důsledek té hospodářské krize, která je před námi a my zatím začínáme vidět do té prohlubně. Už to ní vidíme, ale nevidíme, jak ta díra bude hluboká. Paní ministryně Schillerová říká, loni 500 miliard, letos 300, možná 500 miliard, ale my víme, že to se nedá splatit asi ani za 70 let při současném nastavení ekonomiky. Takže ta vysoká inflace kolem 10% může být způsobem, to umazávat ty staré. To chápu. Včera tady byl Pavel Kysilka, bývalý viceguvernér České národní banky, mimochodem bývalý ředitel České spořitelny. A ten říkal, ten byl takový v hospodářském slova smyslu optimistický. On říkal, že je pro něj až překvapivé, jak rychle se podniky regenerují, jak rychle se navrátí k původnímu výkonu a byl optimistický, musím říct, z pohledu stavu podniku a potenciálního výkonu i ostatních ekonomických ukazatelů, vy ne? Tak nashromáždilo se asi 1300 miliard peněz, co lidé neutratili v loňském roce. 1300 miliard? Ano, to jsou hodnota vkladů, která narostla. Hodnota vkladů, ale narostla o 200 miliard, pokud vím. A nějakým způsobem se ty peníze, které se neutratily loni, tak se můžou utratit letos. Ale ono to nebude znamenat ten absolutní nárůst, protože vlastně tím, že to zboží zdraží, takže bude tady poptávka. Tuhle teorii má třeba Aleš Michl z České národní banky, že tady je těch 200 miliard korun těch úspor naakumulovaných, které lidi nemohli utratit, nemohli cestovat, nemohli jít na dovolené, nemohli si nakupovat oblečení, nové věci a že to bude motorem toho ekonomického růstu, protože ty peníze se okamžitě vrhnou do potřeby, až se tedy začne rozvolňovat a to bude ten motor. Já nevím, jo. Já bych řekl, že ta nálada lidí nebude tak optimistická, že si ty peníze radši nechají. A vy jste hovořil o tom, co se oživí rychle, tak určitě se rychle oživí věci, jako teď řeknu kadeřnictví, protože prostě na to čekají lidi a tam se otevře a druhý den bude plno. Ale já, když se na to koukám přes ty továrny, přes ty výrobní podniky, tak jestli se prodá o 20% méně automobilů, jestli se prodá o 50% méně jízdních kol, protože součástky na jízdní kola došly v Evropě, ne v České republice, v Evropě došly a další jízdní kola budou až v březnu 2020, tak ono vlastně najednou není kde brát. Takže to jsou prostě takové věci, kde i kdyby všichni chtěli a poptávka po jízdních kolech nepochybně bude. Váš odhad, vy jste zmínil třeba kadeřnictví nebo restaurace nebo hotely, to jsou typické podniky, které tu ztrátu už nemůžou dohnat. Víte, když se teď otevřou restaurace po několika měsících, tak oni budou okamžitě plné, i kdyby se otevřeli za měsíc nebo zítra, to je jedno. Ale tu ztrátu těch posledních měsíců, kdy tedy tisíce a tisíce zákazníků nepřišli, tak to nemůžou dohnat, protože mají prostě omezený počet stolů. Úplně stejně kadeřníci. Oni tu ztrátu, kterou získali, to, že neostříhali tisíce a tisíce lidí, nemohou dohnat, i když tam bude okamžitě plno. Pro tenhle ten typ podnikání, které nemohou tu ztrátu dohnat, jaké budou důsledky? Co očekáváte vy, že se prostě bude potýkat dlouhodobě s obrovskými problémy, například, že restaurace třetina z nich neotevře, protože už tu ztrátu nedoženou, nebo podobně? Tak služby tvoří 60% hrubého domácího produktu. Někdy paní ministryně tvrdila, že to opačně, ale je to tak, prostě ta výroba tvoří menšinu. Takže ty služby, ale u těch služeb bych skutečně věřil tomu, že jsou schopněji rychleji nastartovat, protože ta poptávka. No, ale už to nedoženou. Takový obuvník, opravář obuvy, tento odožené, i když bude muset být v práci do půlnoci, protože ten počet rozbitých bot jak si stoupá, kumuluje se a lidé se tam nahrnou a on to dožene. Ta restaurace už to nedožene. A pak potom asi se dá říct, že my všichni soukromí podnikatelé, živnostníci, my už si přejeme co nejrychlejší uvolnění z hlediska toho prodeje, protože ten každý den lockdownu nás stojí 2 miliardy korun. A to si málo kdo umí představit. Byt stojí 2 miliony, rodinný domek řeknu 10, ale 2 miliardy. Jenom si představte, za ten týden lockdownu pro hospody zveříme třeba 10 miliard a to je jedna nemocnice v Motole.
Ty národohospodářské ztráty jsou obrovské. Jedna nemocnice v Motole, to je ta ztráta, kterou vytvoříme za jeden týden lockdownu prostě. Takže když se tady bavíme o těch nemocných, já ty čísla rozumím té hrozbě, ale tady si říkám, ta vláda za ten jednotýdenní ztrátu z toho lockdownu už mohla dávno postavit další kapacity lékařské a neudělala to. No a ten státní rozpočet, jo, protože takhle. Je pravda v těch poměřitelných hodnotách, tedy on se měří ten veřejný dluh nebo státní dluh vůči HDP, tam jsme na tom jako slušně. Ve srovnání s ostatními zeměmi Evropy jsme na tom slušně. Do té krize jsme vstupovali zhruba ze 30%, což je spíše vynikající než slušné. Letošní rok pravděpodobně budeme končit okolo 40. Teď se tedy proslýchá, že příští rok bude zase několik set miliard korun z deficitu státního rozpočtu. A to už se jako blíží hodnotám 50% zadlužení, které jsou prostě standardní v Evropě. A pokud se to nezastaví, tak budeme během 2-3 let v problémech. Ten dluh bude dražší, budeme srovnatelní se zeměmi, jako je Itálie a podobně. Tak to bude. No. Tak asi nejsme zahraniční. Nic ještě by nějakého evropského průměru, ale mě prostě jenom líto těch peněz. Když si uvědomíte, že každý den odchází 2 miliardy peněz. A co byste pryč. S tím udělal? Jako byste otevřel provozy nebo jako obchody a podobně? Co byste s tím udělal? Protože teď se vlastně neděje nic jiného, než že máme totální lockdown volného času. Jo? Pracoviště běží. Kromě samozřejmě těch pracovišť, které jsou uzavřené, což je většinou maloobchod a služby. No. Ano, já si skutečně myslím, že aspoň drobné uvolnění by bylo na místě z hlediska toho, co ten občan spotřebitel skutečně potřebuje. To znamená prodej na obuvi prostě za ten rok, děti vyrostly prostě a tak dále. Možná papírnictví, když mají doma si hrát na školu, tak prostě potřebují pastelky a podobně. Takže si myslím, že jsou tyhle ty věci, to by nespůsobily nějaký zásadnější pandemický efekt. Ale ta hrozba, že máme naplněnou nemocnice, ty lůžka, ta intenzivní péče, kde jich je 10 tisíc a my jsme vlastně těsně po 10 tisíci, tak tady říkám, ta vláda měla postupovat tak. A to první udělala správně za mě. Polní nemocnice, krátkodobá věc. A mezi tím měla připravit někde nějaký areál, který by už měl všechny požadavky jaksi na dlouhodobější, na silnější nápor těch klientů. A pak do třetice v budoucnosti nemůžeme vyloučit další věci, jako jsou teroristické útoky, aby bychom prostě měli vytvořit nějaká větší schromaždiště pro lidi, která už by byly připravený na mimochodem, tu to asi mluvíte o tom výstavišti, protože jako návrat tisíců a tisíců lidí na různé výstavy, to je opravdu v uvozovkách ještě UFO, jo? To letos určitě nebude. To jste myslel na svoje výstaviště? Myslel jsem, že vláda prostě dočasná nemocnice, polní, fajn, to se splnilo, sice nefungovala kvůli panu Kvačkovi, to jsme si řekli. No dobře, ale vy jste za to dostal, myslím, 60 milionů nebo ještě víc. Ale pak ta vláda měla říct, ano, mezi tím uděláme nemocnici, budeme mít tyto a tyto parametry a připravíme. To je to vaše výstaviště, že? A připravíme se na to, aby když ta pandemie bude sílit, tak aby jsme byli připravení. A dneska se to všechno drží jenom kvůli tomu, říká 10 tisíc lůžek a nemůžeme to pustit dál. A přitom možná 15 tisíc lůžek už by to řešilo. Rozumím. A pane Senale, já jsem někde četl, že vám mezi tím vypršela smlouva na ty pozemky pod tím výstavištěm. Vy evidentně válčíte na mnoha frontách. Už jste si to pronajal zpátky, nebo? Dneska se podepsala smlouva na dalších 8 let. 8 let, takže to dopadlo dobře. Já si myslím, že to dopadlo středně dobře, protože ta doba je středně dobá. Já jsem do toho projektu vstoupil, protože jsem chtěl Praze vybudovat veliké, stabilní, krásné výstaviště, po vzoru německých výstavišť, a zatím tady přešlapujeme pořád, jak si z hlediska toho areálu, kdy... A tak je to dobrý kšeft, ne? Býval. Ten projekt byl ambicioznější za primátora pana Béma, se tady uvažoval o velkém výstavišti, řekněme velikosti Brno, a to byl ten důvod, proč se do toho vstoupil. Nicméně dneska to vnímám trošku jako službu občanům, službu trhu, protože český výrobce nábytku nedodává do IKEA, český výrobce nábytku dodává na domácí trh a on potřebuje dvakrát. Takhle, ale já nerozumím výstavnictví, jo, ale ono, možná to bude jako biznis, který už je trochu minulostí, jo, že ty firmy asi díky online a digitalizaci už nebudou investovat tak obrovské peníze do různých výstav po celém světě a vysílání různých týmů a tak, ne? Tak ono za Béma se tady vymýšlelo spousta věcí, třeba olympijské hry tady měly být, jo? Největší výstaviště v Evropě a takovéhle věci, on neměl žádný limit, jo? Já si myslím, že
že ten občan, jak jste říkal, ty služby, kadeřník a podobně, já si myslím, že každá aktivita nějakého svého zákazníka přiláká, takže pokud tam budou veletry pro ty segmenty typu kola, lodě a podobně, přijde tam ten retailový návštění, ale proti tomu veletech autobusů, dopravní techniky, to je pro odborníky a to si myslím, že je pořád je perspektivní pryč. Obor, který... Myslíte, jo. No, každopádně, pane Sehnale, já vám moc děkuju za to, že jste přišel do studia, za vysvětlení těch sporných otázek, které se okolo vás rojí. Máte ještě nějakou vysvětlení? Spíš bych chtěl poděkovat vám, že jste mi tady nechal říct ty slova. Skutečně, vážení občany, necítím se, že bych udělal něco neslušného, nemorálního, postupoval jsem v souladu s rozhodnutím vlády a pokud se moje konání někoho dotklo, tak se omlouvám, nedohlídnu do každého z vás. Prostě myslel jsem si, když postupu tak, jak vláda nakázala, takže se nemohu nic špatného pokazit a děkuji panu Soukupovi, že mi to zde dovolil vyslovit. Je velmi rád, já vůbec nepopírám, teď ještě dovětek, já vůbec nepopírám asi právní kvalifikaci vašeho jednání. Předpokládám, že to máte odůvodněné. Jenom říkám to, že když má někdo politický ambice, musí počítat s tím, že ho novináři v uvozovkách slíkají do naha a že každý přešlap, byť pravděpodobně u vás nevybočil z rámce práva, ale zavání nějakým předběhnutím, papalářstvím je trestán. A trochu vám jako nechci radit, ale já bych se vyhýbal všem věcem, kdy vás můžou cupovat mainstreamový média. Když máte politické ambice. No. Kéž by ty novináři četli naše zákony, ale pravda, vláda ji vydává tolik, že se to asi nedá přečíst. Takže v každém případě vám děkuji, pane Soukupe, za tu možnost se zde setkat. A já vám děkuji za to, že jste přišel. Já předpokládám, že ne naposledy. Budu tomu věřit. Mějte se moc krásně, hezký večer všem. Co k tomu dodat? Já už bych se v tom nešťoural, jo. Ale je pravda, že si Pavel Sehnal pěkně naběhl, jo. Když chcete do politiky, tak musíte počítat s tím, že jste prostě pod drobnohledem a možná to podcenil. Tak, vážení diváci, já vám moc děkuju za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se zase zítra.